A jsme opět online. Protože jsme před chvilkou začali s Michalem Křenkem, s Kanonem, tak teď budeme s Kanonem pokračovat, ovšem, řekl bych, s panem Kanonem, panem Pavlem Šerým. Čau, Pavle. Ahoj, Luďku, dobrý den všem divačkám, které nekoukají v přímém přenosu a všem divákům, kteří si po hokeji zapli. Ježíš, on je hokej. On je hokej. Nemohli bych se přepnout. No, já tímto oficiálně žádám do režie, aby nám každých 5 minut dávali průběžní výsledky, ať to vidíme. Ne, no, ale můžete nám to psat do komentářů, kromě teda dotazů, kterých doufám, nebo ne, doufám, ale to je jasný, že na kanon vždycky je hromada dotazů, tak když nám budete psat průběžní výsledky, tak nám to bude stejně hodně platný. Já chci jenom říct, že ta červená na logu kanon není nějak podobná z hlediska Pantone s dánskou vlajkou. Pavle, je to o kanonu a všichni jsou úplně nažavený na ty novinky. My víme, že bude něco ohlášeného, ale nevíme kdy. A chtěli bychom o tom vědět úplně co nejvíc a je mi jasný, že nesmíte ani naznačovat. Prostě je to vysyp, co můžeš, dokud nepřistoupíme k nějakým donucovacím prostředkům. No, Luděk řekl před týdnem, že se na to nebudeme připravovat, že to vystřelíme z patra. No, a říkal jsem si, by si prosím tě se neptal na věci, které budou bonus. Stejně já to nemůžu nic říct, aby je to tady. Tak já zkusím aspoň říct na prozradě to, že ohledně těla, to znamená R3, která se už v dubnu oznámila, že je v přípravě do trhu. Ono sice se popisuje, že ve vývoji, ale jak vím od R5, R6, tak ve vývoji znamenalo, že... Už to je skoro hotový. Trojka bude mít ještě nějaký upřesňující data v nejbližší době, které oni vyjdou a budou prakticky téměř kompletní, ale skutečně téměř a zkrátka už víme, na co čekáme. Já prozradím to, že jsem měl možnost vyzkoušet zaostřování okem, nebo respektive ne manuální zaostřování okem, ale zkrátka zaostřování pohledem by bylo asi. Je to systém, který je převzatý vlastně od přístrojů z 90. let. Možná na tomhle místě zmíním poznámku, protože se na sociálních sítích začaly rozšiřovat věci, že Canonu to tenkrát neběželo, tak to dělá teďka. To znamená jenom pro všechny, kam se podíváte, tam přístroj začne ostřit. Jestliže se podívám na levou osobu, na pravou osobu, tak ten přístroj pohybuje se zaostřovacím bodem. Nicméně tohle jsme našli, narazili jsme na to na našem Facebooku, že teda se tam lidi dotazovali. Já bych měl říct, že vlastně první přístroj, který měl tenhle způsob zaostřování, byla pětka, přesně tak, 92. tuším. 95 byla 50, Ečko, s AI ostřením. Pak byla trojka, což je ta kontinuita té rodiny do toho současná. Po trojce pětka, Po pětce trojka, pak byla 30 a 30 Včko. Respektive 33 a 33 Včko byly alternativy, které neměly zaostřování okem a byly stejný. A dá se říct, že tím, že to bylo 10 let na trhu, tak to nebyla technologie, která neběžela. Spíš šlo o to, že když začala digitalizace, tak alespoň naše dotazy na Tokio, proč to vlastně nemáme, proč to Canon nepoužívá, tak byly kvůli ceně. Zkrátka ta cena těch 3 000 korun nebo 4 000 korun, který by tam dělali to ostření okem, by ten přístroj zdražili a oni si do toho tenkrát netroufli. A druhá věc je technologie. To jsem chtěl říct, že ono to asi jako využívalo trošku jiný technologie tím, že to bylo vlastně v zrcadlovkách, že jo? Zatímco u té bezrcadlovky to asi bude běžet nějak malinko jinak, ne? No, by to mohlo i u bezrcadlovky využívat té technologie, která byla u zrcadlovek, protože tenkrát byly 4 a 4 IR body, které si proměřili oko a potom polohu toho oka individuálně proměřili, čili tam bylo 5 převoleb u většiny z nich. A ten přístroj ještě šel nastavit s brýlemi, s čočkami, tak jak jsem to viděl. Mimochodem jsem možná neřekl přesnou informaci, kromě foťáku i videokamera měla zaostřování. Tak to dokonce i videokamera. A následně na to šlo skutečně namířit na toho správného člověka záběru. U té technologie já rovnou řeknu, že neznám,
Nejenom, že nemůžu říct, ale neznám tu současnou, ale předpokládám, že se tam dá daleko víc využít těch současných technologií. Ten způsob té kalibrace, opět kalibrujeme každý svoje oko, je komfortní, krásný, prostě se podíváte čtyřikrát do záběru, on vám proměří oko a všechno šlape. A když bych rozdělil ty lidi na příznivce a nepříznivce, ono to dál bude pokračovat. Spousta lidí na zrcadlovce, bez zrcadlovce, na jakýmkoliv složitějším přístroji, jakýkoliv značky, tak používá třeba jenom část toho, co ten přístroj nabízí. Tak tam bylo typicky to, že lidi, kteří, budu citovat jednoho co známého fotografa, který měl přístroj s touhle funkcí a nepoužíval ji prostě proto, že se byl zvyklý v reportáži se dívat kolem, co se děje. Takže jestli basista hraje D-čko nebo G-čko a jestli se tam pohybuje nějaký taneční pár a mimo to teda sledoval lidi se sklenkama a v momentě, kdy se podíval z těch lidí dozadu, tak zkrátka změnil. A tady já se mám dojem, že tenhle fenomén se trošku potlačí tím, že to ostření je tak strašně rychlý, že pokud se nezapomenete, tak se vám stačí vrátit rychle na toho dotyčného a proti těch technologií z 90. let, které byly i tak pokročilý, tak tady bude okamžitý zaostření. Toť teda k mým odpovědi na to, co můžu. Jinak my vlastně víme, jak trojka bude vypadat, pro koho bude určená. To víme z fotek, ty byly zveřejněny už v tom dubnu. Přibližně víme, pro koho bude určená, jak se bude držet. Já můžu říct, že z hlediska uživatelského a z hlediska člověka, který má momentálně jedničkovou řadu, tak bude spokojený ze spousta věcma, které budou pokračovat. Takže to tolik asi pro... Takže jako ovládání podobný a přesně spousta tak. Takových. No, tak to je dobrá zpráva. No, nech mě... Ne, už jenom poslední, už to necháme bejt. Takže přibližný, ani nechci snad termín, ale řekl bych jako období, kdy to můžeme očekávat. Já řeknu, že v nejbližších dnech se dozvíme kompletní zase další balík zpráv. Perfektní. Sledujte nás, my to budeme vidět určitě mezi prvními a pak vám to hnedko všechno práskneme. Jenom zkontroluji komentáře, jestli, nedej bože, se nezměnilo skóre. Ne, nezměnilo komentáře žádný. Můžeme v klidu pokračovat. Dobrý, tak opustíme bajnou budoucnost. A co máš pro nás ze současnosti? Tak je pravda, že tím... Bajonetem RF-kovým a celkově tou řadou rozvíjící se, teď hlavně ve objektivech, Canon žije. Zajímavé je to, že jsme se přidali trošku na stranu, teď odírám takový to, nechci říct souboj, takový to přemýšlení zrcadlovka, bez zrcadlovka. Tak zkrátka Canon se teď přidal na tu stranu a rozvíjí tu bezzrcadlovkovou část. Jsou tam nádherné věci, přibyla stovka makro, kde jste viděli, má zajímavou funkci pohybu s aberací. U toho bych se možná zastavil, protože když ten objektiv byl nový, tak jsme to samozřejmě museli vyzkoušet. A co jsem měl možnost jako se setkat s lidmi, kteří už si to jako vyzkoušeli, tak jsme se shodli, že když se to proměnné rozostření toho pozadí, když se dá do plusů, tak je to hezčí než do mínusu, to je jako na schvál. Teda dopadlo několik věcí nejenom, omlouvám se za zdržování úroky. Za prvý, že se strašně rychle pohybuju, tadyhle podle toho náhledu, že já se pokusím jako pít pomalu a podobně. Jo, za druhý, my jsme tu před chvíličkou zjistili, že se tady dá pracovat s tou hloukou ostrosti, takže když se budu takhle na ručka podívat se různě, tak jsme v rámci hloukce. Skválně se předklonit. A v tom smyslu i můžeme měnit teda v tomhle případě ten front focus a back focus, který je tam zajímavý, kdyby na nás bylo mířeno stovkou makrem. Já bych měl asi říct, že jde o funkci, která de facto porušuje kvalitní kresbu objektivu, když bych sem to tak zkrátka řekl, a odevzdává výsledek, který je sféricky rozaberovaný a měl by stvrčit nebo změkčit bokech, ať už bude frontem nebo back. A
Stejně jako u jakéhokoliv jiného bokehu, fléru nebo čehokoliv jiného, tak je každýho fotografa know-how. Je to subjektivní. A teď jsme před hodinou mluvili s člověkem, kterýmu jsme ukázali krásný cinematický sklo filmovým kameramanem. A on řekl, no a bude to mít jako ty fléry, jak tam lítají, takhle no, se odstraňujou, že tak tam asi nebudu. A on vlastně bere to, co je pro spousta lidí výhodu jako nevýhodu. A zkusím dát ještě příklad třeba z pozice 85-1-2, ty budeš znát, která je ve dvou verzích, buď s aportizačným členem nebo bez něj. To znamená, že buď dělá měkčí takový ten mléčně rozostřený bokeh, anebo je tam fakt ten tvrdý odraz té clonky. A ty názory se diametrálně odlišujou, takže podobně to bude. Já si myslím, že to je ale dobře, protože každý hledáme v té fotce něco jiného. Každý má prostě, každý musí být něco jiného, takže já za mě úplně v pohodě. No. Já třeba se jako úplně nemůžu tak jako zžít s tím, že spousta fotografů přes redukce nasazuje na moderní foťáky 40-50 let starý objektivy a fotí s tím úplně jako rozmazané fotky a jsou s ním spokojení. Já jim to samozřejmě neberu, ale právě, že když vidím, kam se jako vyvíjí ta moderní technika a optika, tak to jde prostě úplně jako jiným směrem. A přijde mi, že ta stovka, že jako těmhletěm jakoby příznivcům a milcům těchhletěch jako tak zvláštně opticky zprzněných fotek, jo, jo. Tak vlastně vychází vstříc. Jo. Dává možnost si něco zvošklivit, jako kdybychom mohli upravovat svý tělo, třeba si lámat kosti a takhle, jako, že sedí, tak si... No, ale pak to na zase dohromady. Já si myslím, že když bylo konkrétní k tomu objektivu, že on je výborný, dá se zafixovat, že ta základní vzdálenost má nejkratší vzdálenost zase posunutou. Je to vlastně nejdetailnější makro objektiv ve full frame, který vůbec existuje po trzích. A ten rozsah toho, demolice toho krásného obrazu, tak se dá zkrátka jenom lehce máznout. To znamená, že já si myslím, osobně, když jsem to zkoušel, se mi líbily obrázky, které pracovaly s tím bokehem mimo tu frontu, to ohnisko, tu zaostřenou rovinu. Jakmile už se to dostávalo do ní, tak už to nebylo úplně ono. Ale je to přesně, jak říkáš ty. Každý musí něco jiného. Přesně tak. No. Tak to máme tu stovku makro. Jasně, jinak jaro bylo namíchaný z různých ingrediencí, že bych teda mluvil o fotu, tak bych měl přihodit pokračování M-kový řady, to znamená v doplnění M6 Mark II. M50 tam běží v Mark II jako zajímavý přístroj z podzima. Doporučil bych, jestli máte možnost kouknout na testy, tak přibyla 32 ohnisko, to bude znát světelný objektiv v té M-kový řadě. Čili ještě jsem s ní neměl tu čest, ale vím o tom. Je to vlastně další řada, která se rozšiřuje. A co je teda pro nás základem toho letoška, že se rozjeli přes adaptéry, který bohužel to byl asi největší problém toho startu, že všichni lidi chtěli fotit samozřejmě selfie skly a adaptérů nebylo tolik, takže vlastně R5 a R6 měla tenhle handicap. Tak to se celý rozběhlo a vlastně R5 a R6 jsou teďka velice úspěšní. Dokonce bych řekl, že se rozjeli i rozběhly R-ky, R-ka, R-péčka i v těch motivovanějších cenách, do kterých se dostali. Když mluvíš o motivovanějších cenách, mrkněte na náš web do blogu. S Canonem zrovna teď probíhá akce, bližší informace najdete právě článcích v blogu a ušetřit můžete při nákupu tuším až 10 400 korun. A to se vyplatí. Mrkněte na to, pokud chcete Canona, tak teďka je ta správná doba. To je jenom, jak říkal o těch cenách. To se vždycky říká na závěr letní cashback a takhle, tak jsi to tam krásně vystřelil takový. Takže to je co do... Jinak já už jsem nakous otázku, možná, že ji budeš taky odvírat, a to je ten pohled zrcadlovka bez zrcadlovka. Taky jsem se k tomu chtěl dostat. Pojďme do toho. Mně se totiž chtělo říct několik jako z různých stran. Nevím, jestli jste měl segmentovat na otázky, ale zkrátka berme to tak, že na trhu je nějakých, já nevím, 11 firm, které se točí kolem bezrcadlovek. Já už se teda teďka opakuju, ale jenom zopakuju, že jsou tři, které dělají zrcadla.
ty zbylí se o to v minulosti pokoušeli a protože jim to úplně nešlo, tak se vrhli na bezzrcadlovky. Ty bezzrcadlovky nějakou dobu měly svůj vývoj. Canon do něj vstoupil až v momentě, kdy byl na to připravený. Tam je to typicky duální pixely a tyhle dotažené věci, které už fungovaly s tou bezzrcadlovkou, celý ten systém RF-kovej. A i při launchování, při přestování té R5, R6 bylo vidět, i R-ka bylo vidět, že je to všechno jako v balíčku připravený a že vědí, že nejen neslibujou. Na druhou stranu, je tady, úplně se bojím toho budoucna, až jednou někdo přijde ke Škodům a řekne, bych chtěl nějakou zrcadlovku, no tady máme tohle z toho, ale to není zrcadlovka. A zkrátka, aby marketingový tlak těch 11 firem, včetně Canona, Nikona a Pentax, se specializuje na zrcadla, ale prostě Canona, Nikona, tak se snažíme prodávat obojí. Jenže ten svět není vážený, protože zkrátka ten zbytek potřebuje prodat. Takže marketingový tlak, novinářský tlak všeobecně je na to, že my se potkáváme s firmama, škodové to nejsou, kde ani vedení nedokážeme vysvětlit, že by bylo dobré ještě teda prodávat věc, která má třetinový podíl na trhu. Že vlastně i z těchto finančních hledisek to není ztracená záležitost a já si pořád myslím, ale že... nám to nevadí. No vám vůbec ne. My jsme rádi, že s tím ostatníma se jim to nemůžete vysvětlit. Ale já teď nechci opakovat, výhody, nevýhody jsou na obou dvou stranách. Myslím si, že každý z nás to má nějak, ale já vidím problém v člověku, který si koupí už tu novou bezzrcadlovku, aniž by vyzkoušel, co to vlastně je. Hmm. Takže jsou lidi, kteří si to ohmatají, přejdou na to postupně, zjistějí, jaký kompromisy můžou udělat, ale pak je spousta lidí, kteří řeknou, zůstanou u zrcátka, nebo ještě počkám, nebo jakkoliv jinak to ohodnotí. A další věc je, když budu chtít začít fotit, tak mi přijde, že když dám 15 000 korun, projdu se tu bazarem, koupím tomu 51 osmičkou, klidně novou za 30 000 korun. No, za 15 000 korun si myslím, že těch objektivů si odneseš víc. No. I s tělem. No, i s tělem. Bazaru. A jsem vybavený na malou hloubkou ostrostní portrétní focení, stejně tak jako rodina. Takže začít fotit je pro mě pořád víc zrcadlovka, protože ta fotka vznikne okamžitě, klapne zkrátka se zmačknutí závěrky a věřím tomu, že dokud tu budou aspoň ty dvě značky, které to jako nabízí, tak to pořád bude mít svým zákazníka. No, za mě nepochybně. Jo. Je fakt, že ty bezzrcadlovky jsou teďka neuvěřitelně v kurzu u všech výrobců, jo. Úplně bez debat. A mě naopak jako hrozně zajímá ten okamžik, o kterém ty jsi mluvil, až si vlastně lidi uvědomí, že nejen bez zrcadlovkou živ je fotograf, jestli přijdou nějaký další jako zrcadlovky, jo? Že teďka dlouho je ticho po pěšině. No, ono se to zdá, ale na druhou stranu, jasně, určitě vyskočí někde dotaz na pětku, jo, která se asi nabízí jako aktuální věc, a jak už jsem zmínil, tak novou neprozradíme. A na druhou stranu, když si vezmete 850 z loňska, 90, to jsou všechno rok starý foťáky, který si myslím, že celkem stejně tak profi objektivy dotažený 400 a 600 i 70 204 a 28 do kompletní řady, takže tam jako všechno to je připravený, a jenom je otázka, a já se teď musím nadhodit, jestli to není otázka na ten veřejný kulární tlak, jestli nahoru ten neodpoví, co vlastně, kam se ten svět bude pohybovat a jakou rychlostí. Hele, máme nějaký dotazy, koukneme se. Tak... Tondova doprava se ptá, chystají se nějaké nové objektivy na EFM-ko nebo EFM pověšeno na hřebík? Ne, pověšeno na hřebík ne. Ono teda, představte si, že Canon je jedinou firmou, která musí řešit čtyři systémy. Sice teda vzájemně propojený, ale vlastně to je EFM-ko, EFS-ko, EF-ko a RF-ko. V kurzu teď naprosto jasně je to RF-ko, protože zkrátka lidi objevují, co to všechno umí a jdou do toho. EF-ko běží, já bych řekl, stabilně na to, že těch RF-ek je teda nepoměrně víc nových koupy. No a potom je to ta otázka, že Canon třeba v začátku nebo v posledním období škrtnul několik objektivů z nabídky. A to je právě důsledek toho, že nám
co se zmiňuje teda matka, tak vlastně je to náznak toho, že zkrátka nejde dělat úplně všechno v úplně celém rozsahu. Hmm. Ale vycházet vstříc tím jednotlivým kategoriím se dá. Já bych tě teď poprosil možná o pomoc, protože já jsem už jsem zmínil 32 EFM-kovou, která tam jako sedí a v podstatě teda v objektivě jako třeba, teď to zní hrozně, ale 1850 jako základní rodinný objektiv na malý kapesní přístroj je celkem bomba a překvapuje rychlostí zaostření i kresbou relativně v těch podmínkách. Mm. K tomu, když se přidá třeba ta 32, no a bych potřeboval se vzdálit, abych to nemusel říct já, ale zkrátka jsou i další alternativy a je pravda, že ten FM-kový bajonet začíná objevovat i mezi jinými. Já jsem jenom chtěl říct, že jsem se teďka vlivem tý žádosti o pomoc, tak jsem si tady na našich stránkách vyfiltroval Canon EOS M objektivy bajonet. Víš, kolik jich je? Mm. 81. A celkem. M-ka dohromady, jo? Celkem. M-ek. Všech objektivů s bajonetem EOS M God. Je tak 81, člověče. Jako každý web může udělat chybu, že jo? Pochopitelně. To je super zpráva. Ale ne, je jich fakt hodně. No. Jo, protože kde kdo ne, je pravda, se snaží do tohoto systému zapojit. Jo. Ten systém je celkem rozumně postavený na těch základních 1545, 1850, pak ta 55-200. Mm-hmm. Do toho jsou 22 a 32, čili je to kombinace těch širokou pokryvavší zoomů pro nějakou rodinnou dovolenou s pevnými skly. A já jsem to řekl opravdu, sice asi by mě za to nepochválil nikdo kanoňácky myslící ortodoxně, ale na druhou stranu symbolem objektivu je jeho úspěšnosti je toho, že ho začne dělat někdo jiný. Když vezmu rok 2008 a tuknu do konkurence, tak já si myslím, že 40 by se skoro asi nerozběhly bez toho, že by přišla Sigma a tenkrát na té fotokyně přišla s tím, že tady mají ten triumvirát a Panasonic potom měl s videem a zkrátka ty 40 se chytly. Jinak si myslím, že ten objektiv v té době jako malý objektiv se šumem, se spousta a s novýma objektivama, tak by asi neměl úplně tolik šancí. Takže to si myslím, že byl příklad toho, že ta třetí firma do toho zasahne. Nevím, co myslíš ty? Vnímal jsi to tenkrát podobně? Ale to je, nevím, asi se k tomu nějak... A ty jsi v jiném formátu, tak... No ne, tak já to třeba vidím tak, ale to je prostě můj osobní pohled, že ten full frame, tenkrát kinofilm, že to byl vlastně kompromis, jo? Že když chtěl někdo fakt kvalitní fotku, že jo, tak šáhl po středním formátu nebo velkým formátu a tohle to bylo něco, co bylo malý pohotový. Jo. A mně přijde, že dneska se to vlastně jakoby opakuje. Dneska ten full frame je braný jako něco hochnobl, ale ono to tak vlastně zůstává. Jo. A když potom vezmeš, že potřebuješ něco malého, kapesního, tak mně se hrozně líbí foťáky s palcovým snímačem třeba. Jo, ty Gčka třeba. Větší RPF okolit a prostě počkáš, se hluci odstoupíš, dáš si ten objektiv. Je to malý, lehký. Jo. A pak chci něco, co dělá prostě super fotky a to je full frame, anebo potom segment, který tady dneska chybí, byť se někteří prsí tím, že dělají středoformátový foťáky, ale to vlastně středoformát není, to je o něco větší, no o kus větší full frame, jo, ale myslím si, že jsme furt v takový jako ještě furt přechodný době, než se to úplně všechno ustálí. A osobně si myslím, že právě ty malý formáty, APS-Cčko například, a myslím si, že je celkem jedno, jestli to je APS-Cčko nebo 4/3, jo, prostě něco menšího, a něco většího, že může fungovat jakoby dohromady.
Luděk to nemůže říct naplno, ale já teda musím říct, že od fotografů ten feedback je trošku jiný, že mezi APS-kama a 34 je poměrně diametra rozdíl, aspoň při nějakým nominálním ISO, ale to je otázkou testů a i těch systémů jako takových. Nicméně si myslím, že dneska je super, že jestliže v roce, já nevím, 2001-2002, když přišla jedna DXko, DSko, pardon, tak a vrátilo se to zpátky do toho full frame. Já si pamatuju, jak jsme koukali do těch ledáčků a najednou to znova bylo to kino. Tak tady je bezvadný, že takovýhle kino se dneska koupí za 30 000 korun nový a není ani drahý do vybavit sklama, protože třeba druhá ruka a inzerát a podobně. Jo, tak máme další dotaz. Dobrý den. Můžu-li dotaz, jak u EOS R uživatelsky přemapovat senzor, či lze nějak hromadně eliminovat svítící body v Digital Photo Professional? To je konkrétní otázka, kterou když tak napište nám tam kontakt, já vám to zkusím odpovědět úplně konkrétně. Po případě teda samozřejmě to nejbolivější je potom návštěva AVH servisu, nemyslím v tom smyslu, že teda se... Případně fotoškoda, že tady máme nový přístroje. To je ještě zajímavé, že ne, ale určitě napište nám tam kontakt a já se ozvu osobně. Tak jo. Tak, dokážete teď odhadnout, jestli v moment, kdy se začne oficiálně prodávat EOS R3, bude reálně v České republice dostupná? A nebo bude na ní člověk muset čekat 2-3 měsíce? Zlepšuje se dostupnost nových foťáků obecně? Já myslím, že 100%. Když se stuknu do toho DSK, tak tam se čekalo v té době třeba 3 měsíce na foťák, 4 měsíce na foťák. A to ještě teda Canon, jo? Zatímco teda konkurence naznačila, že bude něco novýho, čekalo se ještě delší dobu, ty doby byly neskutečný a bylo, jsme dneska součástí evropské distribuce, stejně jako jakýkoliv jiný stát. A jde v podstatě jenom o sell start, kdy to naskladníme, my většinou máme už dostatečně naforkástováno, naobjednáváno, naškemráno. A ty data potom nelze nějak oklamat, čili že by si tam větší stát třeba uzurpoval. Samozřejmě je to otázkou velikosti distributora, takže někdy se třeba zdá, že přes nějakého distributora sem naproudí něco rychlejší. Já bych měl říct z poslední zkušenosti, to znamená DXko, Rko, RPčko a obě dvě R6, R5. V případě R5, R6 tam šlo opravdu o ten problém u toho kroužku, který zkrátka nebyl, ale celosvětově. A protože teda, protože zkrátka covid, protože ty fabriky nejsou, a víte sami, jak je to v jiných oborech, že ještě celkem my si můžeme hvízdat. A jinak my jsme v momentě, kdy začal celosvětový prodej, tak vlastně v těch poměrech začal i tady. Otázkou je, jestli třeba ta 5-6 nekrotí teďka hlad lidí po bezzrcadlovce, hlad lidí na Canonu po bezzrcadlovce a jestli nebyla ještě pod větším tlakem, než třeba budou budoucnu přístroje, kdy to bude ještě dostupnější. Já doufám hlavně, že už nebudem kašlat do roušek, takže celý se to snad ubíjí. Takže konkrétně, jo, ještě takovou zkušenost, dám příklad s lančování Rka, kdy Rko se představovalo s obrázkama, které byly třeba podle metoda 3/4 roku připraveny. Tam byly fakt obrázky, které byly nebo půl roku připraveny. Zkrátka Canon to fakt měl připravený, vyčištěný v bedínkách a teď to pustíme, až to bude dostatek. Ne jako teď dáme, pokropíme to nejdůležitější. Takže já si i myslím, že jestliže se někde objeví, že Canon představí R17 až na podzim, nebo až zase na podzim, tak je to... Bude to ještě tenhle rok, nebo až příští? Tak je to zkrátka, protože si tam šetřejí, dělají ten buffer a chtějí to pustit až v momentě, kdy to opravdu bude všechno dopíglované. Možná teda teď to není možná pro lidi, kteří to sledují, chci ťuknout do firmwareu, že vlastně sice je pravda, že spousta věcí přibere s novým firmwarem a že bugy tam byly taky. To vůbec nechci říct, že by ten přístroj byl úplně bezchybný, ale na druhou stranu proti konkurenci si myslím, že těch
těch updateů firmwareu je tam minimum. A že každý má nějakou kulturu, že představujeme tohle, tohle a krom toho je tam v rumuštině nějaká změna slovíčka třeba. Mm-hmm. Tak takhle. Dobrá, tak slyšeli jste sami. Další dotaz. Jsou nějaké náznaky, či snad informace, kdyby mohla být pevná RF2418? No, to je právě ta věc, že... Nesmíte ani naznačovat. No ne, mě vůbec jako baví ta situace, přitom je strašně nepříjemná. Prostě my na jednu stranu můžeme říkat, že dělat, že víme, nebo naopak, nemusíme nic vědět a pořád, pardon, dělat, že víme, i když nevíme, nebo víme. A třeba ještě můžu do toho hodit Luďka. No Luďku, když jsem ti to říkal, ne? No, jak vlastně to, no. Tak akorát... já to řeknu. Bude to bys asi neměl, ne? Když... Ode dneška... No tak, ne, já to nechám na tobě. No, zkrátka, ta komunikace je taková, možná to připodobním tomu prostředí, v kterém jsme všichni jako doma, nebo kromě mě všichni ostatní. A to je teda ta elektronická informace, rumorsy a podobně. Já teda musím říct, že se snažím nečíst rumorsy, kanoniácký teda, protože mi to většinou udělá takový gulášek v hlavě, ne vždycky se trefuju do toho, co opravdu bude, ne vždycky je to pravda, někdy naopak s hrůzou zjistím, že se po půl roce trefili a podobně, zkrátka. Chce se mi říct, že ten prostor, který je kolem nás, má tak strašně moc informací, že bychom měli asi ze sebe víc dostávat, než do sebe dostávat. Teď tím teda neodpovídám. No. Já se směju vždycky, jak z toho ujedu. No. A ty děláš zástupce starosty nebo starostu nebo snad hejtmana? Bo, víš, jako ty to netak hezky odpovídá úplně na něco jiného. Že bych mohl jít někam dál. No. Ne, to ještě je komunální dostal, politika. Pozor, že by se dostal daleko právě. Ta komunální politika, to bych musel odpovídat opravdu. Zatím, aha, jo, počkej, já to budu. Ne, já jsem totiž rozhodně chci jít do politiky, ale nemůžu se na žádnou kauzu, jako svoji vlastní osobní, jako, abych třeba zpronevěřil někde něco. Nebo aby... Nevíte na něj něco? Ono by to Pavlovi hodně pomohlo. Tak jdeme na další dotaz. Děkuji ti za úplně jasnou odpověď. Tak, zdar a sílu. Bude se letos konat Canon Zoom? Super otázka. Potažmo, lze zapůjčit technika k otestování i mimo uvedenou akci? Jo, tak já řeknu, že pokud začnu Zoomem, asi je to i na správný půdě, protože Zoom je spolupráce s Škodama dávám dohromady. Mm-hmm. My letos, já možná naprozradím, nevím, jestli to není zase u nás po nějakém ještě, ale vymysleli jsme, že bychom letos chtěli udělat, protože je doba, jaká je, nezlukování se lidí v té přednáškové místnosti a chtěli bychom udělat hodně vycházek. Takže je tam celkem 8 turnusů se 4 různými fotografy, s kterými se dá teda oběhnout zoologická a každý z nich je za trošku jiný téma. Takže si ten fotograf bude moct i zvolit toho svýho hrdinu. A další věc, kterou bychom chtěli, a to souvisí s tím vyzkoušením, sice teda v termínu zoologický, my jsme chtěli udělat jedno erkový stanoviště, který by bylo čistě ze všem všudy, všechno, co mám od erka na jednom fleku. Čili kdybych chtěl posoudit ze svojí vlastní s technikou v EF-ku, kdo by chtěl vyzkoušet adaptery, kdo by chtěl vyzkoušet drop-in filtry, dokonce i kameru s erkovým bajonetem, tak tohle všechno bychom chtěli dát do jednoho místa. To je dobrý plán. No a otázka teda na vyzkoušení, tak možná jsme mohli odevřít zkus a kup. Ono to jde totiž i u nás samozřejmě. Na to nemusíte kontaktovat přímo Canon, ale my tady máme jednak nějaký naše test centrum a v podstatě půjčovnou, kde zase, když se kouknete na stránky, tak zjistíte úplně ty detailní informace, jak to přesně funguje. Ale v podstatě jde o to, že si můžete půjčit nějaký foťák, který chcete vyzkoušet. A v případě, že ho se rozhodnete si nekoupit, tak ho vrátíte, zaplatíte nějaký půjčovní. V případě, že ho koupíte, tak tu půjčovní se neplatí. Přesně je to tak? Přesně tak. No. Takže to je přímo pod správou Škodů. No, kdybyste měli potom nějaký jako speciální věc, teď mám na mysli dlouhý teleobjektiv, který třeba nebude na obchodě a podobně, tak zase můžete se domluvit s klukama na oddělení a ty se s náma nějak spojí a jsme schopni, ono teda většinu věcí máme v tuzemsku, ale jsou záležitosti jako třeba 600 nová,
ta lehčí VF-ku, tak tu šerujeme nějak v rámci Evropy. Takže jo, ale jako dá se domů. Dá se prakticky cokoliv zkoušet. No. Mm-hmm. A to dokonce možná nadhodím, protože Škoda je taky prodejce cinematických věcí, mm-hmm. tak pokud by někdo z nás byl filmař a chtěl by, já nevím, C70, chtěl by C-čkovou řadu, máme C500. Ano, pane. To byl jenom pozdrav do režie. To bylo, režie měla zájem o zkoušení, o testování. Tak zase je možný přes kluky na oddělení se s náma spojit a zbytek už dáme dohromady. Hmm. Tak, další dotaz nemáme. Tak já se tě zeptám na další věc, která mi tak jako leží v hlavě. Jak se Canonu naplňují očekávání ohledně R5, R6, nebo jako mám na mysli to, jaká je zpětná vazba od fotografů. Splňuje to opravdu to očekávání těm lidem? Nebo? No, nejčastější věta, kterou řekne fotograf při testování, já jsem si to neměl půjčovat. Režie na nás ukazuje podobně. Ne, já teda musím říct, že a teď rozumím situaci a rozumím spousta námitkám, které můžou přijít, ale každopádně mně přijde, že R5 přinesla nejenom Canon řešení, ale že celkově posunula tu hranici té bezzrcadlovky někam za tu úroveň, abych už mohl říct, že jsem si zvyknul na hledáček, nebo že mi nevadí prodlevy a podobně. Protože mi přijde docela jako hloupý, když někdo koupí trendově bezzrcadlovku, protože byla levnější, koupí si malý bajonet, který bude limitovaný stabilizací a optickýma konstrukcema a řekne, já jsem si na ten hledáček zvyknul. Protože prostě on to nemusel dělat, mohl počkat ještě rok, dva, pokud nebyl třeba videokameraman, kde ten trend je trošku asi strmější. Tak zkrátka my dáme hodně na ty elektronické informace, které lítají tam za tím kabelem, nebo za tím Wi-Fi, jak se to jmenuje. Takže myslím, že ta urychlenost tam byla někde až moc brkáno. A co se týče teda R-ka 5-ky, 6-ky, já jsem rád, že ti ta otázka leží v hlavě a ne na jiných místech. Ono to souvisí trošku s tím, co už jsem naznačil, že 5-ky a 6-ky měly dodavatelsko-odběratelský problémy ve smyslu třeba adapteru. Nepřišly gumičky. Ve smyslu adapteru, i když ne ve smyslu těl, tak výrazný zkrátka nepřišly gumičky. No. Je to tak, no. No. Já někdo znáte teda scénku, ale tam je to přesně ono, tam stačí, aby vypadl jeden komponent a znáte to z různých IT odborů. No hele, a když jsme u těch komponentů a u těch nepřišnutých gumiček, co čipová krize? Jo, to auta, je. Automobilky stojí, že jo, nemají do toho. Zde je zajímavé, že foťáky jedou, auta stojí. Když skončí čipy, ale... Člověk by to čekal naopak. Jo, jo. Taky proto, že jsou čipy a čípky, tak třeba... Tak tady jsou čípky, no to je jedno. Já jsem teda předtím neodpověděl, možná by to bylo úplně jasný. R-ka, R5-ka, 6-ka zažívají obrovský boom a teď bych měl asi jiný čísel. Canon postavstal jako relativně přehlednou jedničku na českém a slovenském trhu z hlediska objektivu s výměnými objektivama. O letošku nemluvím, je to kolem třetiny trhu, takže zkrátka asi bychom si neměli stěžovat a je tam vidět, že prostě je to čekání určitý části lidí na to, co to bude, jak to bude a jestli to bude sedět a nakonec, jak říkám, tak řeknou, neměl jsme to půjčovat, zkrátka většinou do toho jdou, ať už do 6 nebo do 5, anebo třeba i do RPčka, RK, jak se dokázal, dostali do třeba zajímavějších cen, jak byla to otázka. Neboj, nezapomněl jsem jí. Máte z čeho vyrábět? Jo, jestli máme z čeho vyrábět. Ptal jsem se na čipovou krizi. No, já myslím, že od západu by mohly přibývat přehánky. Ne, já zkusím, protože nikdy neříkej nikdy. Já musím říct, že zatím... Nemám poslat kuky pro křišťálovou kouli? Ne. Máme. Já zkusím říct jinou věc, že vlastně Canon... Jasně, ta otázka leží úplně jinak, že jo?
Canon je soběstačný ve smyslu snímačů. To znamená, že tady v tom případě pro drtivou většinu věcí, o kterých my dneska mluvíme, tak dělá si vlastní procesory, snímače a naopak jde tou cestou těch duálních pixelů, čili vlastně ani by mu to, ani by si nemohl zadat. A protože v žádné fabrice, teda v rámci Canonu, u těchto přístrojů, o kterých momentálně mluvíme, tak k tomu problému nedošlo, tak může dojít k jinému zdržení z hlediska střídání směn a zkrátka funkce toho průmyslu jako to, takového další vlna fázy a podobně. Ale to jsou zdržení v rámci dnů, týdnů a ne v rámci teda celých 5 letek, nebo co je dneska. Nemě, v této souvislosti napadlo, že kdyby jako jste neměli z čeho vyrábět, jestli se z nedostatku materiálu nevrátíte z dual pixelu zase k single pixelu. To je vlastně, jak se ten život je koloběh, takže třeba... By se třeba neubírali megapixlový, že by to nemělo... Nebo že by se ubírali zpátky k malbě. To by taky bylo hezký. Jdeme na dotazy. Jinak ten dotaz je teda, pardon, konkrétně tuhle kategorii to neohrozí. Otázkou je třeba u jiných produktových kategorií. Bezva. Díky. Tak počkej, dotazy, ty si tady s tím tak jako pohnu. Na Facebooku máme nějaký dotazy. Kdy Jindřich Bauxman, kdy vyjde nástupce bezzrcadlovky R6? Nevíte? No, to je zase podobná otázka, tak jenom s krátkem, že nevíme, nebo bychom nemohli říct. A v tomhle případě teda nevíme. Berme to tak, že ten přístroj je rok na trhu. A v zásadě je novej. Když vezmeme, nevím, jak třeba u jiných značek, je to taky ta 4letá perioda u zrcadlovek třeba v minulosti. Ty 3-4 roky to ten přístroj vydržel na trhu, kromě teda jedné značky, která se snažila každý rok udělat update, ale... Furt to nebylo ono. No, bude to podobný. Tak dejme tomu, prostě čekejme určitě na letos, určitě ne asi za rok, ale ne, třeba... V této nějaké periodě si myslím, že si to taky sedne. Zajímavý dotaz. Mám Canon R5. Je možný, že dokáže někdy pomocí pixel shift fotografie o rozlišení 100 megapixelů a víc při aktualizaci firmwareu? No, já si myslím, že tuhle ambici nemá. Nicméně zase neumím na to, řeknu rovnou, že neumím na to odpovědět, ale tuhle ambice nemá. Ten přístroj je postaven a už jenom tím, že Pixel Shift byl u Canonu používán v kamerách XL-kový řady v 90. letech, čili Pixel Shift v tom, jsou dva slova smyslu, takže v tom jednom slova smyslu tam běžel, ale tady v tom případě já si nemyslím, že se spíš půjde do senzoru, který opravdu to nativní rozlišení bude mít. Jasně. Já bych možná mohl na tomhle místě ještě ťuknout. Můžeš. Byl jsi s náma, nebo viděl jsi Expo, minimálně jsme se o tom bavili, 2015 a Expo v Paříži. Canon měl v té chvíli ukázáno několik senzorů, který připravuje do budoucna. Mezi nimi... Tam byl nějaký 123 megovej nebo něco. 120 megapixelů a dokonce 250 000. No. Na tom větším. To jsou čipy, které existují opravdu třeba 7-10 let. Dokonce i tenkrát to nebylo úplně málo citlivý, že tam měly nějaké obrázky z nasvícení při trvalém světle a vypadalo to dobře. Otázkou je, že Canon se opravdu dal cestou duálních pixelů, čili vlastně zapomeňme na 120 megapixelový senzor v té podobě tenkrát, ale čekejme něco, co bude ve vyšším rozlišení než 45 milionů obrazových bodů v rámci dual pixelu, tak aby to opravdu ostřilo. Uvidíme, mluví se i o složitějších způsobech ostření, než je dual pixel, pokud nejdou do teda pixílky, fotodiodky. Takže tady se necháme překvapit všichni. Bezva. Další dotaz. Vendula se ptá, nefunguje mi ostření manuální ani automatické na objektivu 135 mm f2 dvojková 135. Může se jednat o nějakou technickou vadu, kterou opravím například aktualizací firmwareu nebo objektiv vypověděl službu? Ne, já si myslím, to že si troufnu říct, že... A bude záležet teda za prvý, co to je za tělo, na čem to běhá, ale myslím si spíš, že si troufnu říct to, co ty si troufnu říct. A to je, že ten objektiv je poměrně konstrukčně starší, byť skvělej vlastně kresebně, naopak má právě ten look. Ten je výjimečný objektiv. No. A já si myslím, že bohužel tam asi těch elektronických updateů
v té době to zkrátka nebylo něco, co by bylo rozšířeno. Takže já myslím, že tady v tom případě by... Třeba lopata protože... se nedá softwarově updateovat, ne, to bude furt lopata. No, tak ale tady v tom případě je to nádherný sklo. To sklo bylo zajímavé, že vlastně už jako neexistovalo a pak ho Canon znovu uprášil. Mm-hmm. Přišel znovu do ceníků a je prostě nádherný. No. Otázkou je teda, že to bude chtít asi servis. Já nevím, asi Vendula je, no, paní slečna Vendula je... tak blízko Vinohradské ulici, nebo teda konec konců balíčkem se teda poslat do AVH servisu na Vinohradskou. Vinohradská 100, tuším. Vinohradská 100, přesně no. Tak. Zkuste kontaktovat AVH servis, to je fakt asi nejistější řešení. Ale rozhodně to za to stojí s opravou. Teda ano, to je objektiv, který se vyplatí opravovat jednoznačně. A ještě teda možná teda bych odpověděl konkrétně, jestliže je to třeba na bezzrcadlovce, tak vy nasazením objektivu a detekcí té zrcadlovky zjistíte při okýnko pátá žlutá záložka, si to říkám dobře, úplně dole jsou firmware. Naskočí vám tam firmware objektivu, firmware gripu, firmware blesku, firmware foťáku a vy si můžete všechny změnit. Takže pakliže by vám třeba na avh@avhw.cz odpověděli na tuhle otázku, že ano, máme na to firmware, tak by to teoreticky možná šlo vyřešit teda firmwarem. No, je fakt, že pokud ten problém, kterým trpí váš objektiv... Mějme rovnou říct v jedné větě, že tenhle problém to pravděpodobně solvovat nebude. No, tak. Ale jako pokud je to na zrcadlovce, že nefunguje, tak je pravděpodobně v pytli ten objektiv. Pokud je to na bezzrcadlovce, ještě existuje naděje teoretická, že by to mohlo být jenom softwarově. Ale... Tak jako rozdíl mezi Macem a Windowsama. Tam taky, na Macu, když něco šedí, tak to prostě nebude. A na tom je ty Windowsech něco stanule ještě přeci. Tak, plánuje se nějaký nástupce v řadě Legria? Já řeknu, že jestli myslíte tu nejzákladnější řadu, to znamená R-ková řada, naposled 808, tak ne. Je to zkrátka nejvyšší kategorie kamer, která je, dá se říct, nahrazena podobně jako kompaktní přístroje. Pro informaci to byla otázka třeba 5-6 tisíc korun. Je nahrazena mobilním telefonem, konec konců i tím kompaktním foťákem, který má schopnost zaznamenávat taky. Nicméně, pokud by šlo o Legri G-čkovou řadou počínaje, to znamená momentálně 26, potom 4K kamery, následně na to, pokud se to ještě jmenuje Legrie, tak palcový kamery, a tak rozhodně ano, ta řada žije. A dokonce teda my už jsme to na to jednou měli taky povídání v minulosti, jak je strašně legrační, když, nebo nepraktický, když se někdo snaží v té době, která nás minula, už doufám, třeba používat foťák s malohlubkou ostrosti, čili bezzrcadlovku, zrcadlovku a snaží se třeba streamovat nějakou konferenci a teďka jak musí a data a podobně. Ono to graficky, nebo pardon, obrazově, lukem to vypadá zajímavě, ale na druhou stranu pro telekonferenci nebo pro nějakou dokumentaci přenosu, tak je kamera jako taková prostě ideální pojítko. Teď teda jsme to přesahli z těch foťáků, ale... Já ještě je tady doplnění toho dotazu, že Tondova doprava, nevím, jestli to je super. Ten doprava nebo ta doprava. Každopádně Tonda se ptá, že myslí Legri HFG. Jo, tak to je přesně no. Ono. Nástupce byl tuším před 2,5 lety, takhle nějak bych to trefil, čili je i možné, že v nějakém tom následném období tam je ta perioda podobná. Ale je pravda, že se tam dá vybrat u Canonu vlastně se všeho, čili můžu koupit za 25 tisíc základní kameru se slušným už větším senzorem, můžu si přidat za 4K u G50, 60, přibývá GX10, která potom má palcový senzor a tak dále. Prostě dá se vybrat, pokud by bylo potřeba od SDI výstup, nebo pokud by bylo potřeba XR-kový mikrofony nebo jakýkoliv další vybavení těch vyšších řad, jako je infračervené snímání, tak ta řada pokračuje až třeba do těch 80 tisíc korun. Pardon. Tak, jdeme na další dotaz.
Mají vůbec ta vysoká rozlišení smysl pro focení v noci? Není tam klasika 24 megapixelů lepší? Samozřejmě, když je na obou použít stejný objektiv. Za dobrého světla se ale více megapixelů hodí. Co bys řekl? No, pro focení v noci. To je právě, že vůbec nezávidím staviteli té řady, který tam někde přemýšlí, co vlastně pustím nejdřív na trh, protože samozřejmě, že asi ideální by bylo pustit na jednou verzi R6 pro noční focení, sportovní focení a podobně, ale to asi takhle nejde dělat. Já to takhle ale vnímám, jakože Canon vlastně, když představil R5, R6, tak tam jsou, to jsou vlastně ty dvě varianty, že, že ty foťáky jsou velice podobný. Jeden nabízí 20 mega, druhý 50 zhruba, jo, a můžeme si vybrat, jestli chceme to vysoké rozlišení, nebo nám stačí to nízký a oželíme třeba 8K video. Míří do těch určitých kompromisů těch dvou modelů, ale je to tam, no. Jo, je to tak. No, mimochodem, co 8K video, jaký pro to vlastně je využití? To je teď úplně trošku mimo mísu a mimo no, dotazy všecky, ale teď, jak jsem to zmínil, jak mi to tak jako napadlo. Jestli můžu rozšířit myšlenku 8K, nebo nejdřív odpovím. Z těch možností je víc, kromě teda 8K jako takovýho, to znamená, pokud budete mít pověšenou monitor, který bude mít tohle rozlišení, tak je to prostě zkrátka wow, záležitost. Jestli chcete se podívat, jak vypadá video v 8K, stavte se u nás na prodejní. My tam máme takovou jako to ani se semka nevejde, no prostě velikánskou televizi, kde jsou ukázky, tak to jen tak jako pro zajímavost, kdybyste chtěli jako vidět, proč 8K video. Mě právě jako zajímá to... Já jsem nechtěl na tom videu, totiž běží klip, na který jsme chtěli na Martinovo Rakovo záběrech ukázat ty výhody, na který se lidi ptá. A já jsem úplně nechtěl říct, že to tady jsou, že lidi to ví a ptá se mě. Takže... Ne, no, já jako vím, že tady máme samozřejmě tu televizi, kde jako je to ukázka, že? Ale zajímá mě jako v praxi, jak moc se to jako řeší, nebo jestli to není jen tak, jako, že umíme 8K a ve Vatoškoda si to můžete přijít přehrát, abyste viděli, jak to vypadá, to je tak jako všecko. Tak já začnu tím, že 8K je tak, jako kdybyste si vzali 24-palcový monitor ve Full HDčku, postavili 16 vedle sebe a koukali se na nějaký obrázek. Je jasný, že takovýhle rozlišení sebou nese i pro videokameramana totální změnu workflow, že to je prakticky úplně jiný způsob točení. Ťuknu i o zahřívání se senzorů, kdy vlastně kampaň, která byla, dneska je to o kampaních, pardon, ale musím si z něj udělat legraci. Tak tahle účelovka byla naprosto jasná v momentě, kdy bylo potřeba prostě pustit mezi lidi nějakou nepříjemnost na Canon. Takže zkrátka se neustále všichni dotazovali, proč 8K. Já budu úplně konkrétní. 8Kčko R5 dokáže točit 20 minut bez toho, že by docházelo k zahřívání při použití příslušní karty. Když srovnáme alternativu 8Kčka, tak ty doby jsou dokonce kratší. Čili 20 minut 8K je až. Otázkou je, co s tím 8K budu točit. Já si myslím, že kvůli 8Kčku to točí málo kdo. Většinou se točí kolem přesamplování do 4K. Ten obrázek je daleko kvalitnější, má větší množství dat a při přesamplování ten obrázek do 4Kčku naprosto špičkový. Je to v podstatě asi nejzajímavější 4Kčko na trhu, i když teď je tam C70, která má naprosto nádherný, hlavně krásně zpracovatelný, pane režisére. Musíte vyzkoušet, dám buchut. Další věc je možnost práce. Když si představíte těch 24 palců krát 16, tak vy si natočíte záběr na Pražský mosty z Letný a můžete si kterýkoliv, je to pro vás prostor, v kterém, pokud to bude dobře prokreslený, dobře zaostřený, v kterém se můžete pohybovat. Takže pokud tam někde pojede tramvaj, tak můžete na něj udělat detail, pokud budete chtít, tak při tom střihu videa můžete s tou tramvají popojíždět v tom rozlišení, v který bude výsledný, čili ve 4K, což je čtvrtina, anebo teda
ta šestnáctina ve fulárečku. Další možnost je grabování fotky. Teď vůbec nechci říct, že by v Londýně při olympiádě už se o to pokoušeli, že se bude filmovat a že se budou vytahovat fotky už jenom z filmu. Good luck pro toho, kdo by to chtěl dělat. Prostě zkrátka je otázka, v jakém exposition čase by to bylo snímaný. Ten, pokud budou používat krátký čas závěrky, tak ten film bude poničen, nebo respektive ten záběr bude trhaný akční bitvou Thermopyl a tak. A v momentě, kdy bych sem chtěl, čili pro tu vlastní praxi budu mít nějaký záběr a místo série snímků, tak můžu použít natáčení osmkáčka, natočím video a pak si krásně najdu prostě přesně to místo, o který mi jde. A jestliže můžu točit 20 minut a pak si z toho grebnout obrázek, tak je to docela zajímavá nabídka. Naprosto dobrovolná, vypadne z toho 35-megový obrázek, který zase teda jsme dávali. Já si tam je někde Martin, tak Martinovi Rakovi moc děkuju za spolupráci. My jsme to nazvali, když fotograf zmačne rec, jakoby když nakomponuje, zabere to, co by normálně fotil a pak jenom začne natáčet místo toho, aby to jenom cvaklo. Je to strašně zajímavý, protože vznikly krásné záběry Prahy při raním sluníčku proti světlu a jsme na tom ukázali několik z těchto fíglů, který tam jdou dělat. Čili 8Kčko, krop, fotka ze záběru, po případě resampling 8Ktů, 4K. No, zajímavý. Hele, a mám tady další dotaz, já ho přečtu. Jo. Tazatel se jmenuje Někdo In, což je zcela konkrétní označení. Zlatý Tonda teraz doprava. Tonda doprava taky dobrá, ale tak někdo se ptá. Dobrý den, chtěl jsem se vás, pánové, zeptat, jaký konkrétní obvod jako typu D, JK či SR se používá ve fototechnice. Děkuji moc za odpověď. Jo, já jsem vždycky, jestli na to chceš odpovědět, tak jsem jenom chtěl říct, že já ne. My jsme vždycky dostávaný do... No. No ne, mluv, já ti nechci ti skákat do řeči. Ano, já v tomhle případě, kdyby jsi se rozmluvil, tak bych ti taky neskákal. My jsme vždycky na jakýmkoliv povídání vystaveni toho, že se dostaneme do tohle momentu a jsme školení na to, aby jsme si začali povídat o něčem úplně jiným. Nevíš, jak přestávka už u těch dánů? To jsme vás chtěli požádat, abyste tam do komentářů napsali to skóre, protože zatím tady nikdo jako nenapsal a mě podezřelí, že buď, že my jsme nedali góla, nebo že nám dáni nedali góla. Prostě, že gól nebyl dán. Nebyl dán. No, já bych ještě teda vrátil. Já bych to uvedl úplně na pravou míru. Někdo in. Já nevím vůbec, o čem mluvíte. No, já jsem to chtěl říct svými slovy. Jenom chci říct, aby jsme byli korektní. Pokud máte, zase napište nám klidně do komentářů kontakt, i když teda on tam vlastně je. Máme? Prohráváme z Dány, aha. Já si myslím, napište nám dotaz a já se pokusím zjistit, protože samozřejmě kontakty máme. A máme kontakty, máme možnost i přes servis se dostat na podrobnější data. Čili já si myslím, že ta informace je sehnatelná. Takhle. Určitě. Tak, někdo in píše 01, děkujeme. Díky. To je dobrá, no dobrá zpráva to není. Dáne gol. Dáne byl dán gol. Tak ještě, pardon, já se omlouvám. Tady prohráme 1-0, jasně, tak to se nám to... No, ale Pavle, oni jsou skoro 4 hodiny. Řekl bys, že se bavíme spolu hodinu. Ne, na to, že se spolu normálně nebavíme. My jsme se strašně dlouho neviděli a navíc já jsem si myslel, že Luděk začíná být podobným mému bráchovi, s kterým jsme se... A pak jsem zjistil, a ještě sousedce, a tomu to, a pak jsem zjistil, že to je tím hrouškama teda. Že... Takže teď jsem viděl po dlouhý době Luďka... Pardon. Jistě, máme čas, aby jsme nepřetekli do hokeje. Víš? My jsme někdy před měsícem měli natáčet, ještě v tom tvrdém lockdownu, tak jsme měli natáčet pro jednoho distributora v nějakém virtuálním studiu. A paní přišla, dala mi mikrofon, takhle s tou rouškou, a teď říká,
Tak pane Šerý, a teď si sundejte roušku a můžete jít. A já jsem po tom roce, nebo po tom tři čtvrtě roce, kdy to fakt člověk má na tom, tak a teď to řekl úplně vážně. Před tou hosteskou jsem se styděl si tu roušku sundat, jak kdyby sundoval jako jinou část. No, fakt mi to normálně tak přišlo, že jsem se normálně styděl. Cítil ses prostě odhalený. Takže no, dneska se před tebou nestydím. Kam ten svět spěl, já jsem rád, tak mám takový, takový dlouholetý vztah, věc. Hele, víc dotazů nemáme, víc času taky nemáme. Pavle, moc ti děkuju za povídání. Jestli můžu pozvánky dvě. Za první no, k tomu, jakmile se cokoliv šustne o R3, tak se budeme u Škody ukazovat a ukážeme nějaký den, čili přijďte se podívat. To vás neochudíme, to je jasné. To je jedna věc. A druhá, už tady padla zoologická, takže kdybyste někdo měl čas 22. a točíte se kolem Prahy, tak přijďte do zoologický, do Troji se přihlásit klidně přes stránky Škoda, CFŠ. No. Skočil jsem tě do loučení, promiň. Ne, to je celý. Mějte se krásně. Ať se daří, tobě ještě jednou děkuju. Ahoj. Mějte se hezky do další třetiny. Všechno nejlepší.